Po hlasu diváků našich rozhovorů dáme téma teďka na diváky. A to je nutná obrana a teď se mi to vypadlo. Krajní nouze. A krajní nouze. Takže, jaký je rozdíl mezi nutnou obranou, odvracením útoku, tedy že něco děje se, a případem krajní nouze? Jo, co si můžu já v těchto případech jako občan dovolit? Tak musím začít výkladem obou termínů. Oni jsou sice víceméně velice blízko sebe, ale mají k sobě různý úhel pohledu z hlediska práva. Aby to obyčejný člověk selským rozumem pochopil, tak když to řeknu z vědeckého hlediska, tak je to čin jinak trestný. To znamená, že když já někoho praštím, tak za jiných okolností by to byl trestným činem, ale pokud odvrací přímo hrozící útok na něj nebo na někoho, kdo se nachází kolem, a on tím činem v podstatě odstraní ten problém, tak to trestným činem není. Jo, nebudeme se tady šťárat v nějakých termínech, precedentech a tak dále, ale laicky řečeno, já v rámci nutné obrany odvracím buď hrozící útok, anebo trvající útok. Jo? Ale je tam důležitý faktor v tom, že pokud ten problém odstraním, nesmím v něm pokračovat, protože už bych se dostal z té roviny té nutné obrany a už bych ten trestný čin páchal. Já to převedu do selského logického režimu, že někdo mě přepadne, já nevím, se vykroutím z nějaké páky, porazím ho na zem. Když zjistím, že netrpí nějakou zdravotní závadou, tak protože jinak jsem zase povinen poskytnout první pomoc, ale odstranil jsem ten problém. A nemůžu toho člověka, který už je zneškodněný na zemi, dejme tomu dokopat nebo mu šlápnout na krk a dělat další následky, to už by se vymykalo té hranici té nutné obrany. Rozumím, takže já dám takový příklad. Jdu po ulici, vidím tam nějakého vetřelce, agresora, prostě nějakou kreaturu, která tam mydlí ženskou. Takže když k němu přijdu, fejmu ho v zemi, lidově řečeno, tak je to ready. No tak když já se do takové situace samozřejmě dostanu a odstraním ten problém, může to být i verbálním způsobem, že na něho zařvu, ať toho okamžitě nechá, a pokud toho nechá, tak to odvedlo svou práci. Jo, pokud toho nenechá, začne se tam nějakým způsobem s tou ženou potýkat fyzicky, případně se pustí i do mě a já ho, dejme tomu, nějakým způsobem, blbě řečeno, položím na lopatky. Žena třeba uteče, nebo mě nechá jako svědka, nebo to bude hlásit, to je jedno, ale odstranil jsem nebezpečí, které tomu člověku hrozilo na zdraví životě, jo, případně i mý. Je to spíše taková záležitost osobní statečnosti se do takových situací míchat. Věřím tomu, že spousta lidí, když si porovná svou fyzickou konstituci a konstituci toho útočníka, tak bude na vážkách, ale já bych to bral jako takovou osobní morální povinnost do té akce vstoupit i za cenu toho, že nějaká újma na zdraví bude, protože jsem přesvědčen o tom, že si máme navzájem jako lidé pomáhat. Druhé téma máme krajní nouzi. Tak. Jo, já se pak ještě k té nutné obraně rád samozřejmě vracím, ale krajní nouze, to je zase situace malilinko to odlišná, protože když se člověk nebo skupinka lidí dostane do nebezpečí, tak je víceméně v rámci zákona možnost se obránit, ale nesmí vzniknout následek minimálně stejný, ne-li horší. Jo, já řeknu takový příklad, já nevím, budu někde na nějaké zábavě, diskutujete, vznikne tam nějaký požár a nějaký člověk třeba se postaví do dveří. Jo. Za mnou je třeba 150 lidí, ale kteří nemohou opustit ten objekt,
Jo, tak odstraním tu překážku tím, že toho člověka, který v tom brání, tak nějakým způsobem zneškodním, jakýmkoliv způsobem, i za cenu toho, že mu bude hodně dlouho špatně, no, ale zachráním tím dalších XYZ životů. Ale odstranil jsem následek, který je podstatně menší než ten, který hrozil. Tak já si myslím, že v tom případě ten dav by ho ušlapal fámy. Tady můžeme jakoby konstatovat jedno, DAF neuvažuje. No, DAF jedna spontánně, čili řeknu klasický příklad ještě, budeme na fotbalovém hřišti, začne hořet, dejme tomu, celý areál, jo, 99% lidí se bude snažit dostat východu, kde se ušlapou, kde se nevlezou a tak dále. Jo. Tam bych třeba doporučoval, aby se ten hlouček spíše srovnal uprostřed toho hřiště, kde je vykopová záležitost, když se rozehrává míč, protože tam uprostřed toho hřiště je riziko minimální. Ale já nemohu ovlivnit davové spontánní jednání těch lidí. Každopádně naučit lidi, aby šli prostě nějakým organizovaným způsobem ven, když jim jde o život v té panice. Neznám člověka, který by byl schopen zorganizovat to tak, aby plynule lidi ve dvou vstupu odcházeli, když mají za sebou několik set stupňů teploty a vypadá to, že kdo uteče, vyhraje. Jeden příklad toho, kdy má nutná obrana přeroste v útok. Jo? Protože takové případy jsou. Útočník bude prostě nějaký světovaný jehula, který něco krade a dělá vlastně loupežné přepadení a já budu nějaký vycvičený, jo? Budu se věnovat nějakému bojovému sportu a prostě bohužel to zranění nějaký vystresovaný orgán vyhodnotí, že tím, že jsem vzdělaný a trénovaný, že jsem měl postupovat mírněji a začněme trestně stíhat. Co, kde je ta linie, jo? Ten příklad té linie? No, tady je třeba dlužno dodat jednu věc. Lidé, kteří se věnují úpolovým sportem a je jedno, jestli je to karate, judo, či jiný sport nebo boj v kleci, někdo si ty svoje ruce nebo nohy neuhlídá, ale zase je na posouzení orgánů činných v trestním řízení, aby se poprali s celkovou tou situací, která ve finále nastala. To znamená, že pokud někdo někoho zneškodní a takhle, u té nutné obrany je nutno dodat na rozdíl od krajní nouze, že může i vzniknout větší fyzický následek, protože já když se chci bránit, tak já musím vyvinout větší úsilí než ten útočník, abych ho překonal. Když já ho překonám, to znamená, že mám buď fyzicky nebo takticky navrch, jo, ať už je to za pomoci čehokoliv, jestli něco umím, nebo mám po sobě nějaký předmět, teleskop či cokoliv, ale odstraním ten problém, tak ten útočník může mít větší újmu na zdraví, než já, která mi hrozila. U krajní nouze to neexistuje. Tam musí být následek buď minimálně, nesmí být stejný, anebo horší, než hrozil. A tady je třeba těm divákům říct, že v podstatě já jsem se dostal do situace, s kterou jsem nebyl na ní připravený, a já nemohu předpokládat, že jak když někoho třeba přehodím přes záda, že se praští hlavou o chodník, a způsobí si třeba, nevím, nějaký větší úraz, poranění hlavy a tak dále, protože to jsem nebyl já, kdo ten problém způsobil. To byl ten útočník, který na mě nějakým způsobem vystartoval. Kdyby se uhlídal při svých emocích a nenastala ta situace, tak se nestane němu nic, ale jak znova říkám, nutná obrana může způsobit i větší. Ale pozor, důležitá věc je ta, že nesmí být hrubý nepoměr mezi tím, co já jsem způsobil jemu a tím, co bylo. Čili zjednodušeně řečeno, jo, když někdo na mě, já nevím, hodí šutrem, tak já přece nevezmu vidle a neprobodnu ho do krku. Jo. Čili tam ten hrubý nepoměr je třeba konzultovat. Ale jak říkám, spousta těch případů bohužel je závislá na tom, jak to posoudí soudce, případní svědci. A opravdu musím říct a konstatovat jako bývalý policista, že ten soudní tribunál to nemá vůbec jednoduché to posoudit z těch vypovědí, protože většinou tyhle akce se, pardon za ten termín, semelou strašně rychle
a aby si člověk na to dělal nějaký vnitřní právní názor, když bude o život, tam bych neviděl moc prostoru pro nějakou spekulaci. Děkuji za vyčerpávající informace a za rozhovor. Já taky děkuji a těším se na další pokračování.